Tak já ti děkuju, že jsi dorazil. Dneska tady se mnou sedí David Perl, což je grassroots trenér mládeže. Hráč FC Tempo Praha, zároveň trenér v Tempu. Je to tak? Přesně tak, sedí to. Co znamená grassroots trenér mládeže? Co si pojďme máme představit? No, angličtináři asi budou vědět tak nějak. Ty, co angličtinu nevládnou, tak jsou to vlastně kořeny toho fotbalu, takže ve zkratce to znamená amatérský fotbal, veškerý podhoubí, to znamená všechno, kromě profíků, který si vlastně jedou svoji vlastní ligu a my jsme takový ten servis. A je to v zásadě 99% všech hráčů a členů fotbalových, takže opravdu velká rodina. Mm-hmm. Říkáš servis, co znamená ten servis, co vlastně jakoby jen náplní té práce? No, přímo náplní naší práce je to fakt hodně, ale takový to gro toho je starat se o to fotbalové prostředí, konkrétně vlastně pro mě tady v Praze. Jinak nás funguje po celé republice GTMák, což se v zásadě z 95% povedlo naplnit. My v Praze jsme 4 a jak jsem říkal, staráme se o to prostředí a chceme vlastně přenášet věci, které se urodějí na trenérsko-metodickém úseku, nahoře na fačru, tak to přenášet i do těch nejmenších oddílů, ať už to jsou nějaké tréninkové trendy, zápasové trendy, ale i právě ta kultivace toho prostředí, takže rodiče a je to opravdu takový široký záběr. A to jsem vlastně řekl jenom jednu část té naší práce. Další jsou návštěva škol, kde vlastně bychom měli ukazovat nějaký ukázkový tréninky, zase podle nějaký naší metodiky, jak bychom mohli do těch prcků dostat ještě víc pohybu, ještě větší nějakou paletu pohybových dovedností a tak dále. No a v neposlední řadě tam jsou organizace různých turnajů a tak dále, takže ta jako paleta je opravdu široká a nenudíme se, no. Ale je to hlavně v terénu. Takže jezdíš víceméně po klubech a ukazuješ tréninky, nebo jsou nějaký semináře, nebo jak to vlastně vypadá? Vlastně v oboje. Těch seminářů samozřejmě není tolik a to ježdění do těch klubů je potom taková prodloužená ruka právě těch seminářů, kde většinou ty semináře, ať už jsou dvouhodinový nebo půldenní, tak přece jenom je to v takový zkratce, není to tolik osobní a tohle je vlastně další fáze, kde už řešíme jako i konkrétně věci toho klubu, protože ne všechny kluby jsou stejný, ne každý klub má vlastně stejnou funkci, stejnou roli, jo. Jinou roli bude mít Sparta, Slávě, jinou roli nechci jmenovat, ale prostě nějaký menší kluby. A vlastně ta realita těch klubů je na každý úrovni jiná a my se snažíme ty principy dostat vlastně napříč tou kvalitou a tou úrovní. Je to na vyžádání, nebo jak vlastně se plní ten váš jako programek? No, původně myšlenka byla taková, že to bude na vyžádání, že nechceme být takový ty Inspektoři a řekněme pojišťováci, jo, že když nás jako vyhodí dveřma, tak tam vlezem oknem, ale takže myšlenka byla taková, že si nás vlastně vyžádají, jenomže v realitě jsme vlastně narazili na to, že ta poptávka nebyla tak vysoká, vlastně tahle ta funkce funguje teď už vlastně 4,5 roku, začínali jsme někdy 2018 léto, takže třeba ten první rok jsme si říkali, OK, ještě o nás tolik nevědí, ale postupem času ta jako poptávka nebyla o tolik větší. Takže my jsme nakonec vymysleli takový systém, že jsme to navázali na licence trenérský a vlastně C-čkaři, to znamená úplně ty nejnižší licence, to jsou trenéři a trenérky, kteří s trénováním začínají, tak vlastně součástí té licence je, že my tam přijedeme přímo k ním na trénink. Nevedeme ten trénink teda my, ale vlastně dáváme zpětnou vazbu
těm trenérům a trenérkám na ten jejich trénink a vlastně předáváme jim slavnostně tu jejich první licenci, první kartičku. No. Takže tohle je asi takhle, my se chceme dostat do těch klubů, tam potom se s nima i bavíme, že klidně přijedeme i my, ukážeme zase náš pohled, nějaká inspirace pro ně. Takže pro nás je zásadní se do těch klubů hlavně dostat, a aby se o nás vědělo a navázat tu spolupráci. No. Ještě potřeba říct, že vlastně my jsme na poloviční úvazek, takže všichni čtyři, co jsme tady v Praze, tak ať už trénujeme v klubech, nebo máme k tomu ještě nějakou práci, takže ten čas je jakoby taky omezený dostat se všude. No. Když takhle jezdíš po těch klubech, vidíš ty tréninky, vlastně ty lidi, co to dělají, jaký jsou třeba nejčastější chyby, s kterými se setkáváš? Vlastně na to vzniknul i takový materiál na trenérsko-metodickém úseku, jmenovalo se to nešvary právě jako v tréninku. Tak vlastně první úplně mě napadají zástupy a málo pokusů třeba na hráče, protože furt se pohybujeme na úrovni C licencí, což jsou, řekněme, opravdu nějaký nadšenci, kteří s tím opravdu chtějí začít. A když třeba nemají v sobě nějakou, řekněme, minulost fotbalovou, ať už hráčskou, tak třeba tady ty věci vůbec jim jako nedocházejí. Takže my se snažíme na tomhle pracovat, takže to jsou tady ty zástupy. Potom bagovky, kde se hraje prostě třeba 6 na 1, to znamená nějaká optimální výzva pro ty hráče, 6 na 1, vlastně sám fotbal hraješ, tak víš, že prostě to, jako tam se člověk ani hejbat nemusí, aby to... Teď k těm lidem. Co to je za lidi? Jsou to tatínkové, jejichž jako děti tam hrajou, jsou to nějaký třeba fotbaloví nadšenci, co se chtějí jako prosadit v trénování nebo... No, napadají mě teďka dvě nejčastější skupiny. První jsou jednoznačně tatínci, kteří většinou v tom týmu přímo mají svého syna, takhle vlastně oni se k tomu dostávají. Takže to je asi, bych řekl, nejčastější skupina. A druhá skupina jsou mladí kluci. Opravdu teďka poslední celá licence se tam setkávám s klukama 2005, 2006. Jo. Opravdu vlastně licence se dá získat od 15 let. Takže to jsou kluci, kteří třeba hrajou v dorostu v tom daném klubu, a ať už třeba vedením nebo sami od sebe se rozhodli, že prostě by je to mohlo bavit. Tak se do toho zapojili a získávají vlastně svoje první licence. Takže tohle jsou vlastně i dvě cesty, kterými se snažíme razit a doporučovat třeba v těch klubech, protože zrovna v Praze není zas takový problém sehnat děti, těch je poměrně dost a jakoby to číslo furt narůstá, což třeba v ostatních krajích je problém větší. Ale tady v Praze spíš bojujeme s tím počtem trenérů, takže tady ty dva kanály, vlastně rodiče a hráči, dorostenci, tak to je takový nejčastější, kde brát. No. Proč myslíš, že to tak je, že těch trenérů není dostatek? Je to žrout času. Pokud se tomu fakt člověk chce věnovat, tak minimálně ty dva tréninky týdně tam jsou, to už i s cestou prostě jsou 4 hodiny a víkendový zápasy, takže je to žrout času a poměr toho času a nějaký finanční stránky samozřejmě asi není adekvátní, takže tohle asi nový lidi nepřiláká, takže opravdu jsou to nadšenci, jsou to ty tatínci, který tam mají toho svého kluka a vlastně s ním nějakým způsobem i tráví čas tímhletím způsobem, takže tohle bude asi hlavní stránka. No. Máš třeba porovnání se zahraničím, jak to funguje venku, od kdy třeba ty trenéři už jsou jako profíci, u kterých kategorií nebo... Jo, vždycky bude záležet na té úrovni, v kterém klubu jsme. Přiznám se, že jako zahraniční
řekněme, ty grassroots kluby úplně nemám zkušenost, že pokud už jsem byl na nějaký stáži, tak to byly spíš kluby na úrovni nějakých akademií a opravdu jako ligových týmů. Takže tam ta úroveň samozřejmě je vyšší, ale když třeba teďka vezmu čerstvou zkušenost, když jsme byli v Belgii na stáži, tak taky prvoligový tým a prvotřídní akademie. A v zásadě v celém tom klubu měli nějakých přes 100 zaměstnanců a jenom 3 trenéři byli profíci. Mm-hmm. Jo, všechno ostatní to bylo jakoby taky nějaký přivýdělek nebo poloviční úvazek. Takže ani takhle, ani na západě, prostě v těch velkých klubech to není úplně, že by se s tím jako velká většina živila. No. Jako jde to rozhodně nahoru i tady v Čechách. Sparta Slávy samozřejmě těch profíků má víc a víc. Co se nejvíc změnilo oproti době, kdy ty jsi třeba hrál fotbal v té výchově? No jednoznačně se všechno dělá teďka s míčem. Co si pamatuju, tak hned se mi vybaví vlastně zimní výběhy a zimní běžky, kdy my jsme fakt jako ten balon neviděli. Takže tohle se asi hodně změnilo, že teď je to všechno s balónem, je to herní formou, takže to je asi ten největší rozdíl, ale všechno jde jakoby dopředu. Vlastně si vzpomínám, když tady byl Indra Vampola s podprsenkama, tak to je samozřejmě taky nějaký vývoj. Takže tohle šlo taky hodně dopředu a myslím si, že se tam čím dál tím víc tlačí jakoby ta mentální stránka toho fotbalu nebo individualizace. Jo. Když si vemu, tak my jsme byli takový jeden pytel, se všema se zacházelo tak nějak stejně, když to dneska už... Je to pořád týmový sport, ale víc se bere zřetel na ty jednotlivý hráče, takže jako všechno, hrozně loce to rozpitvává víc a víc, takže tohle jde dopředu a je tam jako obrovský rozdíl. Já jsem si všiml, že děcka už teďka třeba ani nehážou auty vlastně, zmenšily se hřiště, jsou tam nějaký takovýhle ještě vlastně změny? Jo, tohle jsou vlastně nějaký ty organizační, vlastně já jsem hrál v jedenáctkovej fotbal, jestli už jako 100% mladších žácích, teď si nevybavuju, jestli, jak to bylo v přípravce, možná tam byla 7+1, ale nějaký formy 4+1, 5+1 nebo 3+0, co jsou teďka u nejmenších, tak to rozhodně nebylo. A tam je jednoznačný akcent zase na ty doteky, na ten počet doteků s míčem a řešeních jako herních situací v menším počtu. Takže tohle, tam byl určitě jaký vývoj. Takže v tomhle 100%. A u těch autů vlastně se to snaží přizpůsobit možnostem a kvalitě těch kluků. Jo? Vlastně když bychom nutili házet 6-5letý děcka rukama, tak jak to bude vypadat a vlastně ničemu to nepomůže, takže tam je necháváme výjíždět, ať prostě ten balon je furt ve hře. Kdy myslíš, že se projeví nějaký první výsledky týhletý změny? No, já mám v hlavě ročník 2-5, což si myslím, že měl být takovej ten první ročník, který jel v tomhle modelu, který vlastně Tonda Plachý na trenérsko-metodickém úseku začal zavádět ty změny. Takže tohle měl být takový ten vlajkový model, ty 2-5 a dál, takže což už jsou dneska dorostenci, tak já si myslím, že to snad uvidíme brzo. A ono je to slyšet i od třeba ligových trenérů, jo, když vlastně teďka si přečtu nějaký rozhovory v médiích, tak vlastně ty trenéři zmiňují, že ty hráči, co teďka vychází z těch dorostů, že to jsou jiný fotbalisti než před 5, 7, 10 rokama, že prostě většina z nich umí s míčem, že hrají potom třeba, nebo litují toho, že třeba nejsou tolik fyzicky připravený, ale co se týče technické stránky, že tam ten posun jako je obrovský. No.
Jak pracujete se zdravým hráčů? Mám na mysli nějaké protahování vlastně a podobné věci. No. Jo, tam hodně cílíme rozhodně na prevenci, což vlastně to, to protahování k tomu patří. A zase je to, je to o tom nastavení se nějakých návyků a vlastně určení si, kdy s tím začít. Jo. Je to vlastně podobné jak s těma autama. Mm. Je to nějaký postupným dávkování. Takže když už jsme u toho protažení, tak řekněme si, ty děcka jsou gumový. Jo. Ty fakt malý děcka jsou gumový, takže tam to protahování má funkci v zásadě fakt jenom ve formě nějakého návyku do budoucna. Jo. Tam fyziologicky vlastně toho tolik neovlivňujeme, ale ten návyk do budoucna, přijdu domů večer po tréninku, nějaká sprcha, jídlo a protažení předtím, než jdu spát, tak ten návyk je důležitý. Takže to se vlastně snažíme v nich budovat už, už od dětství. A pak nějaké kompenzační cvičení, to znamená, vlastně je víc a víc týmů, kde, kde fungují fyzioterapeuti, fyzioterapeutky, takže kompenzační cvičení ve stylu, teď mě napadají nejvíc asi mezilopatkový svaly, který mají fotbalisti většinou oslabený, a břicho 100% a tady ty věci, takže a nedbáme na to jenom mimo trénink, ale vlastně důležitá část je i během toho tréninku, třeba on jenom blbý jako kopání druhou nohou, tak ono mimo to, že to zlepšuje samotného hráče a obou nohost je prostě super, tak ono to má i kompenzační efekt, že pokud prostě, já nevím, 10 000krát kopneš fakt pravačkou, tak ta rotace jednostranná prostě nějaký známky na tom těle zanechá, takže už jenom ten pohyb na druhou stranu je jako strašně důležitý, takže to, tohle třeba i trenérům se snažíme vysvětlovat, že to není jenom, není jenom dobrý po té fotbalové stránce, že se naučí kopat druhou nohou, ale v zásadě i možná pro život důležitější té zdravotní stránce. No. Dá se třeba říct, od kterého věku už je důležitý tyhle ty věci začít řešit? Jo, jak, jak jsem řekl, tak prostě jako klidně, klidně odmala. Prostě tam to bude mít ten efekt toho, toho návyku a postupem času to má i ten fyziologický efekt na ty hráče, to znamená mladší žáci. Zase pokud se bavíme o létě, tak tam třeba to protažení, zase, teď mám na mysli před tréninkem, tak je třeba méně důležitý než v nějakých chladných měsících, ale vlastně já, co z trenerské praxe se pohybuju ve starších přípravkách, mladších žácích, tak vlastně jsem jakoby neměl žádný svalový zranění a to vlastně to protažení v zásadě ještě tolik neřešíme. Teď mám na mysli, že bychom u toho fakt strávili 10 minut před tréninkem, ale jsou to fakt 2-3 cviky dynamický před tréninkem a po tréninku vlastně v tomhle věku už to mají kluci jako domácí úkol, tam prostě bereme to, že jsme s nima už 4-5 let tohle dělali odmala po tréninku a teďka už to prostě bereme, že to má jako návyk a že už si to udělají doma. Kdo to udělá, to už je samozřejmě věc druhá, ale je to i cílení na nějakou zodpovědnost těch samotných kluků, aby v tomhle už převzali vlastně za ten svůj výkon a za tu svoji budoucí kariéru, nebo za to svoje zdraví, nejenom kariéru, nějakou svoji zodpovědnost. A když se vrátím k té Belgii, tak vlastně tam oni berou hráče jako fakt profíky už od 15 let, že tam už je fakt berou, hele, už seš fotbalista, třeba s tím budeš živit nejspíš, teď se bavím o těch top akademiích, tak už je fakt berou jako profíky, to znamená, tam je upozaděný všechno ostatní a jedeš prostě jenom fotbal. Aha. Co třeba četnost těch tréninků? Co je každý den je dobře? Není to dobře? No určitě by se měly děcka hýbat každý den, to stoprocentně, takže pokud by měli každý den trénink,
tak by to asi nebylo nic proti ničemu. Pak se bavíme ale o tom, o té náplni toho tréninku. Jo, že vlastně cílíme, aby ta tréninková náplň, hlavně u těch malých děcek, byla co nejvíc všestranná. To znamená všechny míčové hry, veškeré prolejzačky. Zase je takový to suplování, to neustále omílané nahrazování těch plácků a těch takového toho přirozeného pohybu po stromech a tak dále. Tak vlastně teď to musíme nahrazovat tady tou organizovanou formou. Ale pokud se hejbe dítě každý den, tak jedině dobře. Druhá věc je právě ta organizace. Ideální samozřejmě by bylo, aby mělo i nějakou neorganizovanou činnost, aby to nebylo přeorganizovaný celý ten jeho týden, že prostě každou minutu ten malý človíček má naplánovanou a furt je někam vozený a tak dále, takže se tam vytrácí taková ta přirozenost. Ale rozhodně klidně každý den, a když se bavíme o fakt organizovaném tréninku, tak vlastně ty nejmladší začínají na nějakých dvou trénincích, teď se bavíme o nějakých třeba pěti, šestiletých klucích a holkách. No a postupně to narůstá třeba na ty tři tréninky týdně během toho 9., 10. roku, plus samozřejmě zápas o víkendu. No a těch mladších, starších žácích, už třeba v těch jakoby klubech výkonnostních, tak už se dostáváme na ty 4 tréninky. Ale znova zdůrazňuju, jo, fakt ideální pohyb každý den, já nevím, měli to i spočítaný, ta zdravotnická organizace, kolik vlastně těch hodin by mělo být ideálních, a tam se bavili o nějakých fakt 3-4 hodinách třeba jako denně, jo, takže to myslím, že nám chybí. No to i u dospělých vlastně jako. 100% no. Na tom C-čku doporučovali i, že pro ty děti vlastně je vhodný kombinovat třeba ty sporty, věnovat se zároveň s fotbalem i jiným sportům, jako klidně třeba hokej, gymnastice, jako různě, ať mají ty děti jako různorodý pohyb. Kdybys třeba doporučil se zaměřit pak už jenom jako na ten fotbal? Dokdy je to třeba vhodný, tato kombinace? Já asi jakoby nedokážu říct fakt odpověď. Jo, fakt si myslím, že to je hrozně individuální. A v zásadě bych si ani jako netroufal fakt nikomu v tomhle poradit. Jo, protože za mě je to jako věštění z křišťálový koule. Sám si to jako prožívám teďka ve svém týmu, vlastně U13. Kde mám kluka, který se věnuje judu, věnuje se tomu jako na fakt dobrý úrovni. A třeba i přichází jakoby kvůli tomu o nějaký trénink, takže mu třeba chybí i nějaký fotbalový věci, kde by třeba mohl být dál. Ale prostě nevezmu si na triku, že mu teďka řeknu, hele, skonči s tím judem, pojď hrát jenom fotbal, protože za prvý je v tom fakt dobrý, evidentně ho to baví. A co já vím, třeba prostě to, že se teď tomu judu ještě bude věnovat rok, dva, pak třeba ho ten fotbal začne bavit víc a přišel tu je jenom na fotbal, tak třeba jako tu fotbalovou stránku dožene a ten judo základ bude to, co prostě ve finále jako rozhodne, že bude dál než ty ostatní kluci. Jo. Takže tohle fakt jako nedokážu říct tu jasnou odpověď. A je to individuální, no, strašně individuální. Třeba futsal. Zažil jsem hodně trenérů, kteří to jako podporují, ale slyšel jsem i pár názorů, že který byli spíš třeba negativní. Jo. Taky na to asi nemám úplně vyhrazený názor. Já teda jako futsal taky zkoušel nějakou chvíli. A on se vždycky říkalo, nebo říká, že vlastně ti to zlepšuje techniku, tak mě to teda ten futsal nezlepšil techniku. Mně to přišlo teda jako extrémně náročný, hlavně fyzicky, a že to je fakt jenom jako signály a tohle. Ale jako jo, asi proč ne. Asi proč ne. Dobře, nebudu tě dál trápit takovýma složitýma otázkama, na který se těžko odpovídá. Přešel bych k tempu. Co tam vlastně všechno máš na starosti? No vlastně jenom ročník U13 momentálně, nic víc. A v Ačku?
v Ačku. Teď se dostávám do role, řekněme, takového, nechci říct mentora mladých, to asi by se mi kluci vysmáli, ale, ale tím, že vlastně nestíhám všechny tréninky, takže ta role jakoby v tom Ačku na hřišti přímo jako herní už se začíná upozaďovat. Ale jako furt mě to baví, takže tam působím furt dál a tím, že my máme jako extrémně dobrý dorostence, mladý kluky a furt tam další jako vycházejí, takže těch mladých kluků je tam spousta. A i trenér vlastně chce tam mít nějakou tady tu, a nevím jestli ještě střední nebo už starší generaci, ale nějaký kluky, nejenom opravdu ty mladěchy, takže aby tam bylo nějaký střední generace starší, aby to bylo vyvážený. Takže u Ačka furt funguju, pár minut mi tam občas přibyde. Nějaký gól mi tam občas taky přibyde, i když spíš teda mi vždycky naskakovaly asistence. No a já doufám, že to nějak završím třeba nějakým startem v divizi a nějakýma minutkama, tím by se to jako hezky zakončilo a bylo by to fajn. No. O tempu se často říká, že mají tu mládež dobrou. Co tam děláte jinak líp než ostatní? Já doufám, že ty nůžky mezi náma, co možná třeba některý vnímali, tak se budou co nejvíc zužovat, že i ty ostatní kluby právě z té mý pozice toho grassroots trenéra mládeže, že třeba i my si zasloužíme o to, že těch klubů, kteří takhle dobře s mládeží pracují, bude v Praze co nejvíc. Ale určitě jako velkou úlohu tam měl Tonda Plachý, který vlastně přišel, šéf trenérsko-metodického úseku na FAČRu a vlastně veškerý tady ty trendy, tady ty kontakty se zahraničím, jak to dělají u nich a ty myšlenky, tak vlastně přived do toho klubu a tím, že tam takhle dlouhou dobu působil, tak nějako i ty ostatní trenéři, co tam jsou, tak to prostě strašně rychle jako nasajou. Jo? Ono je to pak vidět, když ty trenéři, i když jsou to mladí kluci na tempu, a teď už to není jenom o Tondovi, jo? Teď už to prostě tam je další generace trenérů, která vlastně pod ním vyrostla, nebo pod Jardou Teplanem, což je vlastně šéf trenérem mládeže, tak už tím načichla a předávají to dál a ty mladí kluci, když pak jsou někde na licencích, tak nechci říct, že ty licence by jim jako nic nedávaly, jo? To chraň Bůh, ale protože třeba opakování matka moudrosti, ale troufám si říct, že tam přicházejí fakt jako už předpřipravený, protože jako si to žijou, prožívají si to dennodenně na těch trénincích, vidějí to na okolních kategoriích, tím, že vlastně všechny kategorie trénují na jednom místě, což teda když už jsme u té otázky, jakoby co třeba je jinak, tak všechny kategorie máme na jednom místě, což vlastně není pravidlo v těch klubech, jo, a i třeba velkých. Takže my se tam fakt setkáváme v hospodě, v klubovně, ty trenéři, takže tam je v zásadě neustálá komunikace, vidíme se, vidíme ty tréninky. Takže se jako učíme tam každý den sami od sebe a jako tady ten, řekněme, nějaký týmový duch je taky určitě důležitý a podstatný a je to vidět, no, na tom. Na začátku si nakous, že každý tým má nějakou svoji roli. Jaká třeba role je tempa? No, já ji vnímám jednoznačně jako taková, řekněme, ne, teď takhle to říct nechci, ale vychovávat prostě jednotlivce, aby se prosadili v top ligových klubech, potažmo pak v reprezentaci. A ta druhotná, bych řekl, ty, co se tam nedostanou, tak aby tady si vlastně prošli tím naším systémem a třeba jednou hráli za to Ačko, což by bylo fajn, kdyby jsme se zase posunuli veš, aby to nebyl přebor, ale aby ty kluci, co hrajou ligový dorostenecký soutěže, tak aby vlastně navazovali pak divizí nebo třeba ČFL.
protože tu kvalitu jakoby na to má, aby pak nemuseli odcházet do jiných klubů. Takže tohle je jakoby ta čistě fotbalová stránka, posouvání těch nejlepších hráčů vejš, aby si fakt mohli jakoby splnit nějaký ten svůj sen, být tím fotbalistou, stát se tím fotbalistou. A my jim vlastně chceme dát ten jakoby co nejlepší základ, aby tohle mohli dosáhnout. A když jsme potom u té další stránky, co je jako neméně důležitý a vlastně důležitější, protože se týká jako většího počtu hráčů, tak to je ta lidská, aby to prostě byli charakterní kluci, aby se uměli chovat a v neposlední řadě, aby měli vztah k tomu klubu, až vlastně, když budeme myslet jako do budoucna, tak za 10-20 let, až třeba oni budou mít sami vlastní děcka, tak aby jako si vzpomněli na to tempo a mohli si říct, ale jo, tak já tam toho kluka nebo i tu holku dám, protože prostě jsem se tam cítil dobře, byli tam fajn trenéři, fajn prostředí, takže ono je to jako hudba budoucnosti, 5-10 let, možná 15, ale třeba to zase zvedne nějak tu základnu potom do budoucna. No. Takže asi takovýhle mix, takováhle polívka tohle všeho. No. Jak funguje ta spolupráce s těma většíma klubama? Jak se vám třeba pracuje s tím, že si tam toho hráče jako pipláte a on vás pak vlastně v jedné chvíli jako opustí? Jo. Je to pro vás vlastně známka jako úspěchu? A nebo se třeba do nějakého věku je tam snažíte ještě udržet. Jak tohle funguje? Já myslím, že poměrně dobře, že se to zlepšuje. A určitě je to o tom právě uvědomit si, jakou roli v té hierarchii máme, takže pro nás jednoznačně je super, že někdo odejde do toho většího klubu. Je to přesně, jak říkáš, jo, je to fakt jako odměna, je to podstat té naší práci. Na druhou stranu, pokud by ty kluci měli odcházet v 8, v 9, v 10, tak zase se musí říct, jako proč, co mu to dá. Jo, pokud vlastně on bydlí kousek od našeho hřiště, kousek od tempa, tak prostě ten čas, který on by strávil přejížděním do nějakého většího klubu, ať už Sparta Slávie, nebo nedej bože ještě třeba někam dál za Prahu, tak ten čas, který stráví v autě, tak by tady mohl strávit třeba tím, že na ten trénink půjde dřív a bude si tam kopat vozeť a ona je to třeba půl hodina, hodina, ale ta hodina se prostě nasčítá, takže těch pokusů, které on pak má, že si to tam jako rve do zdi, tak je pak jako mnohem asi přínosnější, než koukat z okýnka, jak jedeš někam daleko na trénink, no, Takže jo, rozhodně jsme rádi, když ty kluci odcházejí, pokud odcházejí takhle v tom žákovském věku 13, 14, 15 let. Teď si myslím, že byla celkem i vlna za poslední rok, že kluci odcházeli fakt až jako v dorostu, fakt až třeba v 17, v 18 letech i do těch top klubů, jo. Takže i těm rodičům ukazujem, protože často to je i o těch rodičích, jo, že toho kluka chtějí dát do těch top klubů co nejdřív, aby náhodou oni co nepřišli, tak tady my jim vlastně můžeme ukázat ten příklad toho, že i v těch 17, 18 furt jako ten čas je se tam do těch klubů dostat a jako úspěšně, není to fakt nějaký štěk, ale ty kluci tam hrajou v základu, mají dobrý vytížení, takže tohle je fajn a když se vrátím ještě k té spolupráci, tak samozřejmě ono by to mělo fungovat i směrem k nám dolů, což si myslím, že funguje dobře, že ta spolupráce je fajn, to znamená ty kluci naopak, který se tam třeba neuchytějí v těch top klubech, tak jim je třeba doporučeno zase na základě nějakého jejich bydliště, hele, na tempu, na motorletu, na meteoru, na admiře, tamhle to prostě dělají nějakým způsobem, který se nám líbí, běžte tam, budeme furt v kontaktu, třeba tam zase za rok vyrostete a můžete se vrátit zpátky, takže pro nás je to zase přínos nějaký kvality a pro ty kluky zase nějaký jakoby restart nebo pokračování v nějaký ty kariéře v podmínkách, které jsou prostě fajn. Jak důležitý je pro tempo Ačko? No, už jsem to vlastně nakousnul, že vzhledem k té návaznosti k těm dorostům, tak vlastně důležitý je, protože
se pak stává, že ty kluci, kteří končí v dorostech a mají tu kvalitu na tu divizi, na tu ČFL nebo vejš, tak prostě odcházejí, což by bylo samozřejmě lepší pro nás jako pro klub, kdyby zůstávali. Ale tý motivace jako naprosto rozumíme, že pokud na to ten kluk má, tak asi ten přebor je pro něj třeba málo. Takže chce vejš, takže z tohohle důvodu hlavně bychom byli rádi, aby to Ačko se do té divize určitě posunulo. Pak třeba nějaký myšlenky na nějaký postupy vejš by mohly být, ale ta divize by byla určitě fajn a myslím si, že i důležitá. Teď možná otázku, která se třeba úplně netýká jako tvý práce nebo toho, co děláš. Ale jak myslíš, že by se dalo na fotbal dostat víc lidí? Třeba i na ten jako neligový. To by bylo na dlouhý zamyšlení asi. No, asi budeme zase u té kultivace toho prostředí, no. Protože furt, i když si myslím, že se to hodně zlepšilo, zvlášť v Praze, tak furt, protože ty zápasy a turnaje jako objíždíme často a hlavně na těch turnajích, kde třeba fakt jako v uvozovkách samozřejmě pro nás o něco jde, tak tam se ukážou ty rodiče, který to prostě těm ostatním třeba jako znechutějí. No. Takže zase znova se vrátím, protože je to čerství k té Belgii, tak to byl opravdu jako pro mě balzám, když jsem tam stál na tom zápase a koukal na zápas a rodiče v zásadě v obou týmů tam jako stáli, koukali, bavili se mezi sebou, ale jako nulový zasahování trenérům do práce, nulový výkřiky jako směrem na hřiště k těm hráčům. Jo, prostě taková přátelská, hezká sobota, jo, že si jdou prostě kouknout na fotbal. Samý tak jakoby úsměvy. A když to srovnám ještě občas tady s nějakýma našima zápasama, turnajema, tak ta atmosféra je prostě jakoby strašně napjatá, v zásadě je to nějaký vrchol toho týdne a když se to nepovede, tak je to prostě blbý a teď se tam vypustí ty blbý emoce. Takže myslím, pokud by tam byl ještě větší klid, takže možná o pár človíčků víc by se tam jako tu cestu ještě našlo. No. Já s tímhletím myslíš, že mám problém, nebo trošičku ti budu oponovat v tom, že já jsem se hodně setkal s tím, že u těch mladších hráčů se trošičku vytrácí taková ta chuť vyhrát, víš, takový to zdraví, jako jít do toho a fakt se jako o to porvat. No. Vnímáš to taky trošku tak, nebo? Jo, ale shodou okolností teďka vlastně, než jsem přišel sem, tak jsem byl na náhledovém tréninku, zase předání té licence. V klubu opravdu, v malém klubu, který začal, řekněme, nedávno 2016, takže začíná. A byl to trénink, řekněme, dorostenců, bylo jich tam 6, fakt si prostě přišli zahrát fotbálek, předtím nějaké cvičení. A veškeré cvičení, co vlastně ten trenér koncipoval, tak byly formou nějaké soutěže. Takže ty podmínky na to byly, jo? Ty podmínky na to nastavil skvěle, ale ty kluci si to ani jako nepočítali. Jo, to tam prostě měli si počítat ať už přihrávky nebo počty převedení, ať prostě vědí na konci, kdo vyhrál. A ty kluci si to nepočítali. Zase jim bylo jako jedno, na jednou stranu je to hezký, že se fakt baví tou hrou, že jim to k tomu stačí. Ale přesně jak říkáš, no, jakoby ta chuť vyhrát se občas vytrácí. A ono, nám je to i jakoby předhazováno, řekl bych jako mylně, že tlačíme právě na to nehrát na ty výsledky a tak dále. To je možná, promiň, že tě do toho skáču, ale možná je to právě tím, že u těch dětí vlastně se to ani nepočítá, ne? Jestli se nepletu u těch. Přesně tak. Tak třeba tohle jako může někomu vadit. Nebo? Jo. Tam právě je důležitý říct, že navenek od nás, mezi těma rodičema a trenérama, tak právě nechceme podporovat tady to jako soutěžení, protože jako mezi rodičema spíš. Jo? Protože my těm dětskám
jako chceme je tlačit do toho, aby chtěli vyhrát. Jo? Takže pokud já budu mluvit k dětem, tak ano, pojďme vyhrát, chceme vyhrát každý zápas a tak dále, ale pro mě jako trenéra je důležitý ten nadhled a ta cesta, jak toho vítězství jako dosáhnout. A to je podle mě právě ta druhá stránka, kterou jako často ty lidi zaměňují s tím, že říkáme, no tak vy nehrajete ani na výsledky, tak jak ty děcka potom jako mají být nějaký soutěživý a chtít vyhrát. Ne, my jako po těch dětskách chceme, aby jako ty zápasy chtěli vyhrát, ale pro nás pak dospělí by měla být důležitá právě ta cesta a ta forma a vlastně ten proces učení. Jo? Že tam bychom měli být s těma rodičema jako zajedno. Jako musím ti dát za pravdu, že sám si pamatuju, že jsem si zažil i ten druhý extrém, kdy jako 11-12 letý kluk jsem si cítil jako strašně pod tlakem, prostě jdeš na zápas a vlastně podle mě děti tohoto věku by si to fakt měly jako spíš víc užívat, než jako cítit, že musí. A vím, jako zpětně, když si to vybavím, tak fakt jako enormní tlak jsem cítil. A vím, že teďka jako mi to připadá absurdní, ale tenkrát jako to dítě jsem to fakt takhle jako cítil. No. A ono to dokáže i svázat nohy někomu. Jasně, no. A pak máš jo, ještě nějaký temperamenty, že jo? Každý to děcko je jiný, takže někdo třeba fakt jako to potřebuje, ten tlak a má to v sobě, že chce vyhrát, že jo? A pak hned vedle je děcko, který naopak přesně se v tom bude cítit blbě. Takže a jsme zase zpátky v nějaký té individualizace, kde se to jako taky posunulo. Takže na někoho prostě být víc jako jo, pojďme, jdeme do toho, pojďme chtít vyhrát. U někoho třeba víc cílit na ten prožitek, na tu radost ze hry. Takže ta práce toho trenéra jako není jednoduchá. No. To určitě ne. Takže to je další střípek, proč třeba těch lidí v tom není tolik, protože hodně času, málo peněz a ještě je to náročný, no, když se to dělá dobře. Co tvoje ambice do budoucna? No, jako přiznám se, že nemám úplně nějaký dlouhodobý v tomhle fakt jako, a měl jsem to takhle vždycky, že to vždycky nějakým způsobem vyplynulo. Takže v tom pokračuju, samozřejmě nějaký rámec mám, u toho fotbalu bych chtěl jako vydržet, když už v tom nějakým způsobem našlápnu to mám, takže v tom chci pokračovat dál. Teďka vlastně nejbližší cíl, protože co se týče toho trenérského života zatím, tak jsem si prožil ty nejmladší kategorie a vlastně teďka jsem v U13 a ještě jsem vlastně nebyl na velkém hřišti jako trenér, takže já cítím po nějakých těch 6-7 letech, co u toho, možná víc už, možná 8 letech, co u toho jsem, tak že už jakoby nastal čas si to velký hřiště zkusit, zase se jako rozšířit ty obzory, protože fakt je to něco jiného na to koukat a fakt ten tým jakoby vést. Takže a i tohle se jako vyvíjí, jo, a třeba před nevím, 4 rokama jsem si říkal, tyjo, ta starší přípravka, to je super jako věk, nejsou ty kluci ještě v pubertě, zároveň už jsou rozumný, už si s nima fakt jako pokecáš o fotbale, to jsou normálně experti občas, když rozebíráme nějaký videa, tak tam vidí jako neskutečné věci. Takže jako v tomhle hrozně vděčný věk. Takže jsem si řekl, jo, tak bych mohl být třeba jako fakt expert na tu starší přípravku a že bych jako si mohl vždycky brát tohle. Ale to se třeba u mě nějaké změnilo. Jo. Zase teďka bych si chtěl prožít ty starší kategorie, ať už zase třeba do budoucna pro moji pozici zase někam se dostat třeba vejš, tak si myslím, že je to jako důležitý. Takže já vlastně budu pokračovat teďka do U14, takže velký hřiště, takže tam se zase budu nějakým způsobem učit. Je to kategorie, kde už začíná nějaká ta taktika, nebo se to s dětma třeba už řeší trošičku dřív? No, my s dětskama rozdělil bych ji na individuální a týmovou, tu taktiku. Já jsem měl na mysli tu týmovou. Týmovou, jasně. Jo, protože ta individuální fakt už, a kluci to říkají i na těch licencích, že vlastně tu už jedeme od mladší přípravky, ale fakt ta týmová zase bude záležet hrozně na té úrovni toho týmu. Jo, Sparta Slávy to začne mnohem dřív, protože ty kluci na tohle jsou vnímavější, když to třeba my nebo i ty kluby ještě o kategorii níž,
tak s tím začnou později, protože ty kluci to třeba ještě tolik nevnímají, takže já myslím, že ty žáci, ty mladší žáci, že to je takovej ten možná předěl, ale jak říkám, nemá to ostrý hrany, je to fakt jako rok sem, rok tam, takže... Ale tady ty, co mám já, ta U13, tak fakt musím říct, že ty rozbory u toho videa, takže to není jako jednostranný a že vidím ty obličeje a říkám si, tyjo, tak ty totálně nevědí, o čem se bavím, ale naopak fakt ty kluci jsou schopní ti i oponovat, jsou schopní tam vidět věci, které třeba i ty nevidíš. Já jako vždycky říkám, že mým cílem je z těch hráčů udělat jako trenéry, jako fakt jako experty, aby chápali tu hru. Takže musím říct, že tohle mě jako baví s nima řešit. Chylí se konec. Tak ti dám zase prostor. Prostor. Já nic připraveného nemám teda, takže budu teďka vařit, jestli mě něco napadne. Asi se vrátím k tomu, co jsme vlastně řešili na začátku, jak funguje ta naše pozice. Takže já bych byl hrozně rád, kdyby si nás v uvozovkách objednávalo ještě víc lidí, aby prostě jsme řešili problém, kam dát tuhle návštěvu, než ten opačnej, že budeme někomu volat, jestli náhodou třeba, aby jsme tam nemohli přijet. Aby v tomhletom jsme se posunuli jako celek, jako společnost, v tom, že prostě já nejsem možná ten, který opravdu ví úplně všechno, ale že je možný, že třeba se můžu někde dál obohatit a vlastně i ty návštěvy beru podobně. Jo. Já to neberu, že tam já dávat nějaký moudra, ale kolikrát třeba fakt já jsem se obohatil s tím, že tam bylo perfektní cvičení, já jsem ho jako zapojil do svého trenérského, do své trenérské praxe, takže takovej ten jako nebát se toho sdílení těch informací, toho té diskuze. Byl bych rád, kdyby tohle se prostě posunulo celkově nejenom ten fotbal, ale jako společnost prostě jako chtít se bavit, chtít řešit věci, chtít si pozvat někoho a to je asi takový moje poslední poselství nějaký. Tak já ti strašně moc děkuju. Já děkuju za pozvání, bylo to fajn. Tak díky, ahoj. Ahoj.